opatření, dneska je čtvrtek, asi 8 ráno, za 3 hodiny jedeme, nechci říkat kam, protože už jsme tam měli asi 4krát, vždycky to nedopadlo dobře, takže když to dopadne dobře, tak vám řeknu, kde jsme potom. A jinak teda Trunk, za nás, za tebe? Dobrý. Kejve hlavou, dobrý. Bohužel nám to propršelo tady. Jinak by to bylo asi super úplně, docela nás to překvapilo, co se tu dá podniknout na motorce okolo. Viděli jste horký prameny a ta botanická, to fakt bylo hezký. Jsou to nějaké jeskyně, nějaké tři hezké pláže, vodopády nějaký a ještě nám něco tam říkali, teď jo, nějakou zastávku vlakovou, jako nějaký muzeum. No, tak to jsme nestěli, protože fakt lilo a na té motorce v dešti to fakt není jako nic moc teda, no. Jako na to, že na motorce nejezdím vůbec, tak jako to je docela masakr, no. Já bych určitě doporučila Trunk jako přestup na ostrovy místo Kolanty. Jo, asi určitě. Trunk bych řekla je fakt čistý, pěkný, je to hezký městečko. Lidi jsou milí. Jo, až moc. A je tady furt co vidět a objevovat, takže když nevychází počasí nebo se něco stane, tak je tady jako možnost prostě cestovat. Na té Kolantě fakt teda jsme nic moc nenašli, a ještě je hrozně rozbitá. No, jsou tady nemocnice, doktoři, no, našla jsem veterinu, tady, no. Prostě fakt je tady všechno, je to jako kraby. Druhý kraby bych řekl. Jo, ale řekl bych, že tady jsou lidi milejší, protože tady nejsou moc zvyklí na turisty. Ne, že by turisty nikdy neviděli, to zase ne, ale jsou přátelský, jakože ne každý, ale většina vás zdraví a ptá se, odkud jste. Takže je to furt do kolečka, odkud, kam, proč, nač a jak se vám tady líbí. Ale je to příjemný, no, když už to není tak teda moc, tak ve finále, ale... Takže za nás Trunk, která za mě dobrý, za tebe teda taky asi. Druhý kraby. Kraby má nějaký větší kouzlo, teď nevím proč, ale... Je tam víc lidí, ne? Nevím, dobrý, tak to je všechno, blížíme se ke 3 minutám, to si myslím, že úplně stačí. Tak se mějte, někde dál zase.